U pamětní desky u kostela svaté Anny uctili položením věnců a kytic v poslední dubnový den roku 2014 památku padlých vojáků a letců ve druhé světové válce a současně výročí ostravské operace představitelé města spolu se zástupci Sdružení československých zahraničních letců Východ, Československé obce legionářské, Českého svazu bojovníků za svobodu, Konfederace politických vězňů, zástupci politických klubů, politických stran a hnutí a další. Náměstek primátora Eduard Hečko krátce připomenul význam a odkaz událostí před 69 lety pro dnešní dobu a současné generace, stejně jako plukovník Milan Neuberg ze Sdružení československých zahraničních letců Východ. V průběhu pietního shromáždění vystoupil ženský pěvecký sbor Canticorum, který zaspíval latinskou píseň Domine Pacem, českou lidovou Ach Synku Synku a na závěr pietního aktu slovenskou a českou státní hymnu.